Zdravím všechny, tady Tomplay, vítejte od Ašveda a dneska jsme zpátky u Jurassic World. Já vím, chvilku to bylo, nějakou dobu jsem měl z přetočených videí z té jedné hry, takže se omlouvám, že jsme u toho dlouho nebyli. Každopádně, jo, jsem tady zpět a jsem rád, že se na to díváte zase, takže jo, a můžeme se do toho rovnou tvrhnout. Každopádně pokud chcete, to je vlastně Indominus Rex, já se po něm vrátit. Každopádně pokud chcete, aby tato série pokračovala, tak byste mohli dát tam 14 lajků a pak uvidím, že vás tato série stále zajímá. Každopádně my tady půjdeme kolem našeho hologramu T-Rexe a v dnešním díle uděláme poslední verzi Brachiosaura, podíváme se na všechny možné hologramy a pak si vyskautujeme místo na souboj mezi třema Indoraptory a jedním Indominusem Rexem. Jak můžete asi vidět z náhledáku, taky jsem dal takovej community post, prostě jsem oznámil včera, že vlastně jsem tam dal post s náhledákem tohohle videa, že bude vycházet, takže tady je, doručuji ho včas a taky se omlouvám, že včera nevyšlo video, ale teďka v téhle době nemám úplně nejvíc času a je to pro mě hodně věcí stresujících, takže pokud nějaký video nevyjde nebo prostě nějaký den video nevyjde takhle, tak se za to omlouvám, ale prostě mám to hodně. Každopádně můžeme se tady proletět a poletíme k Indominusovi Rexovi, ano, málem bych zapomněl jeho jméno, dámy a pánové, ale jo, za to se omluvám. Ale my ho půjdeme vrátit do jeho ohrady, come on, a vezmeme si novýho toho Indominuse Rexe, jakož tenhle už si bojoval hodněkrát, což jako je docela náročný, takže víte co, já ho tam nechám, navíc si nejsem jistý, jestli jsem ho vyhýloval kompletně, tak aby to bylo plně jako, plně fair, tak si prostě vezmu novýho. Každopádně, dámy a pánové, počkat, tam ne, tam je pozorovatelná, tady je hlavní brána, takže otevřete bránu, come on, otevřete bránu, nádhera. A teďka sem dáme toho Indominuse Rexe, boom, ahoj Indominusy, guten tag, au wiedersehen a zavřete bránu, ať nám nezrne. Tak, nádhera. Mně se líbí, že normálně zelený tlačítko je prostě otevřít a červený je zavřít, ale tady je to naopak, že prostě když je to zavřený, tak je to dobře, to se mi líbí prostě. Ale jo, to je jedno. To je trochu vedle naše pointy. Každopádně já teďka poletím zpátky do našeho návštěvnického centra, jelikož v něm, tam máme jako blízko toho našeho návštěvnického centra, tam máme Indoraptora. Takže jo. A tady máme tu zastávku, fajn, a tady máme naše návštěvnické centrum, takže já přistanu na našem helipadu, jako normálně, takže připravujeme se na přistání, pojď. A připravit, pozor, a ne, to mi nevyšlo, dozadu, a come on, ještě trochu dozadu, a tečka. Hotovo, nádhera, dokonalost, ale víte co, mi to ještě posunem malinko. Tak, co teďka, ujde to. Každopádně to nás úplně teďka nezajímá, jelikož my poježíme na těch kolejích, jelikož tyhle ty koleje prostě vedou přímo nad tou lokací, kde budeme potřebovat, a pak prostě z nich seskočíme, jelikož jsme slon, tak to zvládnem. Takže jo. Takže já tady takhle poběžím a tady tohle přeskočím, ups, to jsem nechtěl, ups, tak, nádhera. A tady takhle poběžím dál, nádhera, tady máme naše spinosaury, máme tam citronosaury, nejdem si srandu, to je svítící spinosaurus, ale prostě ta ploutev na zádech mi připomíná citron, takže a teďka je to citronosaurus, jsem se rozhodl. Každopádně tady už máme toho našeho Indoraptora, takže my tu už seskočíme a bum, nádhera, tak, nádhera. A kamo, to není tvoje ohrada. Ale to je jako vážně není tvoje ohrada, jak ses tam dostal, ty kráso? Já ti úplně, jo, takhle úplně nepůjde, takže já si tam postavím schody, který pak zdemoluju. Abych ho prostě uspal a přendal do jeho správné ohrady, ale tam, kámo, nepatříš, ty kráso. Jako,
Nein, je to tak, boom, máme ho, nádhera, dokonalost. Tak, teďka stačí zničit ty skleněné schody, jelikož to sklo, tak se to zničí velmi rychle, come on, tak. A teďka ho přendáme do jeho pravé ohrady, která je tady. Tak, nádhera, dokonalost, máš. Tak, a máme ho tam, nádhera. Jo, tohle bude ten dinoš, který bude bojovat s Indominusem Rexem. Akorát tam budou tři na jednoho. Takže jo, je těžký kdo říct, jako jeden na jednoho všichni víme, že Indominus je prostě lepší, ale nebo silnější, ne chytřejší, ale silnější. Ale tři na jednoho, to už možná budou Indoraptorové schopni zvládnout. Každopádně, já se teleportuju zpátky do návštěvnického centra a my už půjdeme udělat našeho Brachiosaura. Takže jo, můžeme se na to vrnout, tak tady projdeme. Jak můžete vidět, máme tady pouze jenom jeden typ Brachiosaura nám tu zbývá udělat. A to je colorful, barevný, to Brachiosaurus. Takže na to potřebujeme Brachiosaura, DNA, fosíle Brachiosaura, aby jsme z něho dostali DNA, nečekaně. A pak potřebujeme Treefrog, takže Brachiosaurus, nádhera. Takže si tady vezmu, počkat. Já pořád zapomínám na tohle nastavování, ale to je super, tohle nastavování se mi hodně líbí. Ještě páně vezmu si dva nádhera a teďka ještě já si tady vezmu tři červené lahvičky a dvě modré a ty dám tady na to, prostě na tu fosíli, aby se vařily. Takže jo, a počkat, tak. A pak si projdu pro vzorek od Treefrog a vezmu si jednu jedinou červenou lahvičku, která bude potřeba. Takže to je ta červená lahvička a můžu střelit úplně na vrchol tohle, počkejte. Tohle je trochu random, já vím, ale zajímá mě to, jestli OK, tak tohle úplně fungovat nebude. Že ano, come on. No tak tohle fungovat úplně nebude. No nevadí, mohl jsem to aspoň zkusit, i když to bylo stupidní jako něco. Tady můžeme vidět moji injekci, nebo injekci na uspávání dinošů. Každopádně, no. Každopádně my půjdeme tady. Pak tě máme. Treefrog, nádhera. Takže počkat, to jsem nechtěl. Potřebujeme jenom jednu dokonalost. Zbytek vrátíme. A dej mi vypotřebovat teďka tu Treefrog. Jdem si to dát, tak tohle už se nám nádherně uvařilo, dokonale načasování, takže tohle si vezmeme k sobě. A teďka si vezmeme i to zbylý DNA k sobě, dokonal samotná. Tak teďka stačí, než se nám to chvilku dovaří, takže jo. A ještě chvilku, ještě malinkou chvilku musíme počkat. Je to dokonalost, nádhera, takže teďka si uděláme embryo tady v tom stroji, takže embryo, dokonalost sama, teďka si ho dáme do inkubátoru, jo, taky bych byl rád za odběr a zvoneček, jelikož se snažím dosáhnout 300 odběratelů do konce léta, takže jo, a jo, omlouvám se, že ještě na mých videích nejsou takový speciální konce, ale ten ještě natočím, ale jak teďka nemám moc času, tak prostě nemám čas na nic jiného, než prostě natačení videí, pokud mám čas i na to. Takže máme už vajíčko, takže teďka ho stačí dát do stanice 5, kde si ho prostě prodňám. Takže jo, a jdem dovnitř, tak zavřít za náma, aby nezdrhnul a tak to je dobrý, jako ten je hezký, to se mi líbí ty barvy, jako tahle barevná kombinace je jako rozhodně hezká. Takže teďka můžem uspat, vzít dokonalost. Teďka okamžitě uzdravení 2, jasně. A teďka si vezmeme ještě jedno vajíčko s ním. Ale tak, tady je máme úplně dole, jedno vajíčko. Tak, dokonal sama. A teďka stačí to zaletět k Brachiosaurum a dát ho tam. A pak si můžeme už vyskautovat to naše místo, kde bude souboj. A já vím, že to většinou dělám tady před prostě návštěvnickým centrem, ale to mi přijde, že už to prostě není ono. Takže víte co, jako občas to takhle pozměníme. A já bych to pozměnil, že bych to tentokrát dal, počkejte. No to si počkáte později. A jo, mimochodem, pokud si říkáte, kdy bude ten souboj, bude až úplně na konci, takže se vyplatí si na něj počkat, dámy a pánové.
Každopádně ne, tady je to smíšený, počkat, já už jsem přiletěl ten brachiosaurí, ale ne o moc, takže tam se můžeme jednoduše vrátit k těm brachiosaurům. A máme přímo tady, nádhera, takže přistáváme, zrovna v tomhle místě je ta helikoptera nejvíc vylegovaná, nevím proč, ale prostě to tak je, ale jsme tu a dva barevný brachiosaurové, tak to je jeden a to je druhý, dokonalost. A tady už mám všechny brachiosaury, což je nádhera samotná. Každopádně my teďka už vyletíme do vzduchu. Come on, tak do vzduchu. Come on, vyleť. Tak, ach, zase se to seklo. Ale prostě já nevím proč, ale tohle místo se to laguje nejvíc a taky prostě jediný místo, kde se to takhle laguje. Takže nevím proč, ale prostě to tak je. Ale teďka se půjdeme podívat na všechny ty hologramy, jak jsem říkal na začátku, kterým jsou v návštěvnickém centru. Takže přistaneme tady. Come on, musíme udělat tady dobré přistání. Tak, dobrý. Takže teďka do výtahu, dokonalý, teďka lep. Tak, teďka ještě projdeme tady. Tady máme naši laboratoř, takže počkat. Vezmu si žovku, ano, vezmu si žovku, takže právě proto jsem přišel. Chvilku jsem se nám vzpomenul na jméno, ach jo, já dneska nějak zapomínám, ale jako vydržte se mnou, dámy a pánové. Každopádně teďka se půjdem podívat na všechny hologramy, které tady máme a momentálně to máme zapnutého T-Rexa. A všechny hologramy úplně dole, tady dole, úplně v tom prvním patře už jsme dávno viděli v jiných videích. Takže my se půjdeme podívat na ty v jiných patrech, jelikož ty jsme neviděli. A nejprve, jaký vezme první, tohle patro nebo ještě to horní? Víte co, v tom horním je Owen, takže víte co, vezmeme to horní dřív. Jako vezmeme to horní, nebudeme to nějak hrotit, jelikož na tom horním je nejmíň. Takže jo, můžeme se na to vrnout, takže tohle je to je tohle, to je tahle monstrozita, ok. Takže tato má taky hologram, koukám, že tady budou asi ty všichni mutanti. A jo, oh, ne, jasně, ty mi dáváš věci, ale to úplně nechci. A tady to není žádný hologram, fajn. Co tady to? Tady, to je tenhle mutantský, jasně, na to můžeme i jezdit. Takže tady to vypadá, že budou všichni mutanti. A to jsme měli, ty seš, co? Jo, ty seš tahle zvěd zase, ok. Co seš ty? Ok, ty seš... ty seš tenhle, Rostomilouš, ok, to je dobrý. A teďka půjdem do dolního šího patra, jakož všechny už jsme tady viděli. Tak, tady máme dolnější patro a tady o něco málo víc. Takže, ok, tady máme už normální dinosaur, tohle Stegosaurus, nádhera. Vypadá úžasně, tady Stegosaurus je teda hodně velký. Takže jo, počkat, tohle je Stegosaurus, ano. Takže tebe ještě a Carnosaurus. Jako promiň, Carnosaure, ale prohrál si vážně hodně soubojů, takže králem úplně nejseš. Tak, co dalšího tady máme? A tady máme, tady je další mutant. Jo, to je tenhle. To je tenhle smíšenec, ok. Zajímavý. Tak, co dál tu máme? To seš pořád ty vlastně, whoops. Tak, co tady? To je další mutant, teda koukám. To je tenhle zase. To je nejrostomalejší z těch dinosaurů, musím říct. Co ty? Ty seš nic? Ty prostě seš vypnutý hologram? OK. Vypnutý hologram, fajn, co seš ty? Ty seš, tenhle ptáček, to je rostomilý, ale ne úplně tak moc jako ten předchozí dinoš, tak co ty? Ty seš další mutant. Jo, ty seš tenhle voní, no tak tebe si tu nechám na konci, jako seš jeden z hodně málo voních dinosaurů na téhle mapě a ty seš Brachiosaurus, no tak tebe se možná taky dáme. Co máme tady zase? Indominus Rex, jasně, ne. Jo, Indominus Rex, nádhera, nice. Co máme úplně tady poslední?
Oh, Indoraptor. OK, no tak jsme tady měli dva jsou prostě váleční ketery, ale já si to předám na mého vodního dinosaura, jelikož ten je prostě nejrostomilejší, nebo ne nejrostomilejší, ale je to hodně zácný vodní dinoš. Takže jo, a pojď sem. O, takováhle želva prostě voní je to. Taková prehistorická voní želva. Každopádně my se teďka už půjdeme konečně podívat na to, kde bude doopravdy ten souboj. A pak si doletíme pro naše zápasníky. A pak přejdu do kreativu, aby jsme mohli v pohodě spektátovat a ty dinoše prostě nešly po nás. A viděli celý ten souboj v dobré kvalitě. Ale já si nejdřív ještě sem dám, aby si žovka sedla. Jelikož oni poněkud by jí mohli zranit v souboji, takže jo. A sedni, tak no hodná žovka, no chci, aby tě zabili v tom souboji ty dinoši. A vrnem se na to, takže bum, tady projdem těmahle dveřma, tady úplně půjdem, come on, do čtvrtého patra, tady půjdem tudy a teďka poletíme. Takže teďka poletíme k to veterinářské, meteorologické stanici, která je, myslím si, že počkat, teďka mi to bylo. Měla by být tímhle směrem a před ní je takovej velký bambusový les. A tady je nádhera, tak jo, tak si to pamatuju správně, tady máme ten bambusový les, dokonalost. A tady takhle přistaneme a prolínem si. A samozřejmě, pokud si říkáte, kde tady, tak přední, kde jinde, jelikož jediné místo, kde kam se vejdou dinoši, tak malí dinoši by se vešli do téhle IT místnosti, si myslím, kde máme všelijaký notebooky, ale jako bylo by to docela cool tady si dívat z okna, vidět souboj dinosaurů, ty kráso. To by bylo zajímavý. A ještě pokud bychom měli velký dinoše, no tak by to bylo hodně stísněný, ale tady ta garáž by mohla poskytnout, ale to je ovládání meteorologické stanice jako serveru. Takže to by úplně nebyl nejlepší nápad. A pokud půjdeme nahoru, no tak tam je uklízecí prostě šacht a tady je byt pro meteorologa a záchod. To tady by se prostě moc dinosaurů úplně nevešlo. Takže jo. Takže to je vaše otázka, kde se to bude dít odpovězena. A teďka si můžeme vrhnout dolů a doletět si pro naše zápasníky. A oba dva vezmeme prakticky z toho návštěvnického centra, protože jsem říkal, že si vezmu novýho Indominuse a nemáme 3 Indoraptory. Takže tak si rovnou, když tam budu, vezmu 3 a prostě, nebo vlastně já budu v kreativu, takže si stačí vzít jedno vajíčko z těch 3, který tam je. Ale hej, je to prostě tak. Každopádně přistaneme rovnou předtím, ať pak úplně nemusíme zase lézt na střechu a zase zpátky tím výtahem. A půjdem a tady proběhneme kolem našeho hologramu, našeho vodního dinoše, tak tady proběhneme kolem téhle sochy a za chvilku tam budem. Takže Indoraptor a Indominus Rex. Takže víme, kde je Indominus Rex. Ten má takovou speciální prostě kabinku, která je oddělená. Tak, můžete ji tady vidět. A ještě Indoraptor, který má normální. Takže počkat. Jo, to je Indoraptor. OK, nebyl jsem si jistý, ale ano, je to Indoraptor. Takže si vezmem tady. Jo, počkat, já budu v kreativu. No, to je no. Počkejte. Jo, já budu vlastně v kreativu. Takže já se vrátím 2 a vezmu si i vajíčko, počkejte, kde máme Indominus Rex? Vzal jsem si ho nebo ne? Mám? Ne, to není Indominus, to co mám vy. Promiňte za tohle menší confusion. Ale já jsem se spletl to vajíčko, který tam mám, to třetí, tak to je mutant T-Rex a to není Indominus Rex. Každopádně jednou z nich si dáme do Benny, aby nám povrostly rychleji. Takže Indominusy, gratuluju, půjdeš tady do Benny a máme tě, nádhera. Takže já si nabiju i mojí kuš, aby jsme byli na všechno připravení a vyrážíme. Takže tady projdeme takhle do výtahu, come on, tak jsme ve výtahu. Teďka si vezmeme naše oddoky, najíme se a půjdeme na střechu, tak.
A tady, OK, tady je noc a vlastně tady nemáme helikoptéru, takže my se skočíme dolů, ale ještě předtím si to přepneme na den, jelikož ve dne toho vidíme mnohem víc a je to prostě mnohem zajímavější pro YouTube. Takže jo, nebo prostě je to mnohem víc vidět, takže jo. A navíc mám radši den. Takže doběhnem tady a tady proběhnem tímhle a tady takhle proběhnem kolem těch deštníků, až můžeme vidět naši helikoptéru, do které i hned nastoupíme. Takže bum, jsme vevnitř, dokonal jsem. A můžeme letět, takže letíme a my poletíme vlastně k, jo, my poletíme k té meteorologické stanici, která by měla být tímhle směrem. Takže jo, tady je takový hřeben, který když nenarazíme přímo na tu stanici, po kterém když prostě poletíme nad ním, na tenhle směr, tak bychom na ně měli narazit bez problému, tak leď, helikoptér, leď. Tak, jsme tu, nádhera. Tak, každopádně jo, tohle bude už ukončování videa s naším soubojem a pokud jste se dodívala i sem, no tak vám gratuluju a zasloužíte si vidět tento souboj a jsem rád, že jste se až sem dodívali, takže jo. Takže já už jsem v kreativu, aby jsme mohli spektatit a vezmu si tady i naše tři prostě Indoraptory a aby vyrostly opravdu rychle, tak je tady nakrmím, jelikož to prostě zrychluje jejich růst extrémně. Takže to je jeden zápasník, druhý zápasník, come on, come on. A ještě třetí zápasník, tak. A to jsou tři naši zápasníci. A teďka jeden Indominus, oh, počkat, on je ještě malej. OK. Malý Indominus Rex by úplně neudělal nejlepšího oponenta. Takže já se tady připravím zase kuš a vykrmím ho. Tak dělej, OK, už je velký. A what? Indominus, hej? Nein, ne, nepředváděj mrtvolu. Tak, máme tě, máme ho, tak. A teďka ho můžem dát do bojiště a come on, ne, aby ho náhodou nezranil, když spí, tak. Co teďka? O ne, pořád spíš. Tak, co teďka? A teďka už je zhůru, dámy a pánové, a vypadá to, že si úplně nevšímá i sebe, ale Indominus Rex si všímá, ale netrefil Indoraptora, každopádně ho stále pronásleduje a kouše Indoraptora, ale Indoraptor si to nenechává líbit a hned opětuje, kousání, koukám, že ostatní Indoraptory to moc nezajímá, ale Indominus stále válčí s tím prvním, ale pokud ty tři Indoraptorové budou schopni udělat dostatečně poškození pro Indominusa, aby spadnul, tak to bude. Indominus teďka dostává velké poškození, ale sejmul prvního Indoraptora a jde na druhýho rovnou a kouše druhýho Indoraptora, který hned opětuje svoji palbu a kouše zpátky Indominus Rexe, ale Indominus Rexe to nenechává líbit, ale i tak je kousnutý zpátky, ale Indominus Rex zase kouše zpátky, ale Indoraptor je těsně před smrtí a Indoraptor umírá, ale Indominus Rex nevíme, jak je zraněný, možná tento poslední Indoraptor to zvládne dokončit, který i hned útočí na Indominus Rexe a Indominus Rex útočí i hned zpátky. Ale vypadá to, že Indominus Rex dostává další ránu a zdrhá do lesu, ale ne, kouše zase zpátky. A Indoraptor není v pozici, kde by se obránil před Indominusem Rexem, který se umístil v lesích. A Indominus Rex vyhrává. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, ne, dejte dislike, ale napište mi do komentářů, proč, abych to mohl napravit. A jsem rád, že jste se dodívali sem, takže ahoj.